Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát Rubidimitr. Já jsem tu hru nehrál, samozřejmě zase zdarmák, časáku, klasika. Tady nám tady píše, že to real-time strategie je to v angličtině, ale dá se prej na to stáhnout čeština. Já jsem to zkoušel a nějak se mi to nepovedlo. Ale je pravda, že jsem to dělal tak narychlo. No, nevadí, budeme rovnou na to. Player. Dáme klasiku od hry. Hudba je pěkná, ale. Dáme kampaň. Tak dáme tutoriál. Ať aspoň víte vy a já, protože já vůbec nevím, co jde. Welcome, Leggett. Today we will be conducting tests of the equipment which will allow the Exodus to navigate worlds. No. We have developed a number of new technologies that will be most useful in your quest. They will sustain and protect you. Behold your frame. This immense structure is home to thousands of colonies that you must guide and protect. The smaller structure you see on the surface is a unit. Factories produce basic units to fend off hostile aggressors you may encounter. As you can see from the spinning red and yellow indicator, this factory currently has no power. We need to terraform more of the surface to get power to this facility. Look on the display, Leggett. You will see the Brigadier and Build activate some Brigadiers by clicking on the buttons. Good. The Brigadiers will terraform the surface for us. But you must indicate where they are to work. Hodně stará hra. Select the zero layer. Brigadier, online. Of course, Leggett. Of course, Leggett. Brigadier, moving. Of course, Leggett. To vím už. Co tady je? Jo, tady něco píšou. Já si jenom nastavím bojníka. Tak mi to dej. Za 5 minut mi to tady bude pískat zase. Tak jo. No, to je kde? A tady mi to něco... Please use the tool to mark out a zone for terraforming to zero level. I have indicated a suitable area for you to do this, Leggett. Of course, Leggett. The number displayed on the tool indicates how far away from zero level the surface currently is. The further away from zero, the harder the Brigadiers will have to work to terraform. Of course, Leggett. Of course, Leggett. Of course, Leggett. Brigadier, moving. Je tam nějaký... Brigadier, ready. Tak. Brigadier, moving. Jo, tak Brigadier, to ready. Brigadier, online. Ne? Of course, Leggett. Brigadier, online. Frame belongs to you, Leggett. Brigadier, ready. To? Brigadier, online. Brigadier, ready. Brigadier, online. Of course, Leggett. Brigadier, online. Brigadier, moving. Brigadier, online. Of course, Leggett.
něco zmizelo. Tam to ješ. Sakra. Brigadier online. Of course, Leggett. Brigadier moving. Brigadier moving. Frame belongs to you, Leggett. That's it. Energie, ale tam je furt klesá. Není to tím, že jsem vytvořil ty hody. Ty jo, já vůbec nevím. Tam bylo, tam psali, že mám, je tady jako. Že mám přemístit se, a to jsem udělal. Teď to zmizelo, nebo mi se. Jo, ale jak to mám naučit? Sakra. Nauč se jak... Brigadier online. To bych rád, ale... Brigadier online. Brigadier online. Brigadier online. Brigadier moving. Brigadier moving. A nebo že bych... Žmaré, ale u té musím mám jenom jednu věc, žmaré. Transformovat power. Sakra, a co já vím? Brigadier moving. Of course, Leggett. Brigadier moving. Zkusím něco. Terraformovat povrch, ty vole. Já to snad vím. Ty vole, ten je pomalej. Brigadier online. Brigadier moving. Of course, Leggett. Nebo... Brigadier online. Nebo tady to bude. Brigadier online. Brigadier moving. To ne. A jak mám terraforma? Brigadier online. Brigadier moving. Of course, Leggett. Ty, já se mluvám, já to nevím. Tady v misi je napsaný, nauč se terraformovat power. A terraformovat. Tady musím sklít, ne? Nebo jako... Kurva, a ještě zkusím, a tady není něco zkoušet už, tady už nic není. To jsem udělal. Frame belongs to you, Leggett. Je tam napsaný energie, no a... Brigadier online.
Brigadier moving. Brigadier online. Brigadier moving. Ta hra mě štve, tak jako regulární mě štve. Půjdeme rovnou do B. Šlám na to. Jisto půjde teda. Co je? The Cluster Frame Genetic Committee confirms that proto- our great city Dělám must si, you alone command the threat the world we current. Skýb, já už nebudu. Podíváme se, co tam je. Legend. Place an energy core here to get power to the frame. Once the energy core is complete, start moving the frame towards the portal. To je už mise nebo? Spojte energii. Hej, tohle jsou rady, jak pojď na mě z boku. Ty, jak to mám vidět, jako, co to dělá. Akorát vidíte špešky. Buildmaster, online. Coordinates, received. Buildmaster. Pomalé jak sračka. Jipí, postavil jsem jedno, to je co. Vypadá to, že to bude, jo, generátor, tak to bude generátor na tu energii. Energy core ready. Frame belongs to you, Leggett. Všechno tady postavím samý. Buildmaster waiting. Brigadier online. Coordinates received. Energy core ready. Buildmaster online. Moving to position. Moving to position. Ne, já absolutně nevím, jak se to vládá. A absolutně. Absolutně nevím, jak se to vládá. No, to je jedno. Tak jsem vám ukázal aspoň o co jde. To bude kravná, jsem s tím jasný. Tyhle, jak z tohohle, z tohohle může člověk, já nevím, já jsem z toho bude, já dobrý, tak jsem asi idiot, ale já fakt nevím. Má z tohohle člověk poznat jako škoda mluvit. Proč já se tak ničím tím, že zkouším tyhle staré hry. Tak jo, tady asi skončíme, teda ne asi, ale určitě. A zkusím ještě teda zkusím ještě tady. The cluster frame genetic our great city must continue its nic už, nebudu čekat, nebudu nechci nic slyšet. To je stejný furt. Ne, to je škoda. Leggett,
Place an energy core here to get power to the frame. Once the energy core is complete, stop moving the frame towards the portal. Ej, teď jsem to proč mizíš? No to je jedno, tady skončíme. Asi to nemá smysl se trápit s tímhle tím. U dalšího videa se uvidíme. Já musím sehnat pak ten ovladač, protože já budu chtít když budu chtít hrát nějakou bojovku, tak bez ovladače to fakt nejde. Tak teď si přečtu nějakou mangu, možná knížku, jsem ale unavený. Já to hraju večer, kolik je, 14:11. Tak měj se krásně a u dalšího videa se uvidíme. Čau, ahoj.